Hody, co by svátek posvěcení kostela, Valtice pamatují už od 17. století, kdy byl kostel na nebevzetí Panny Marie postaven. Ta správná zábava to ale začala být teprve před 20 lety, protože se oslav tohoto křesťanského svátku chopila krojovaná společnost. Tak hody mají tradici již 20 letou, letos se konají po 20. vždy třetí sobotu v srpnu. A myslím si, že ta tradice sahá do oblasti Podluží a částečně i Slovácka, protože vlastně folklor, tady tento moravský folklor, podlužácký folklor není přímo Valticím vlastní, takže ta tradice byla založena právě před 20 lety a já velice s uspokojením sleduju, že počet členů Valtické krojované chasy se rozrůstá a že ten zájem o folklorní akce je čím dál větší a větší. Všechno to začalo už v pátek stavěním máje, která sahá do výšky 31 metrů. Sobotní ráno pak patřilo klasickému průvodu šohajů, kteří zvali na hody. Předtím, než začal krojovaný průvod a zábava na náměstí za doprovodu starobřeclavské cymbálové muziky a dechové hudby Lácaranka, bylo potřeba získat hodové právo, tedy povolení od starosty převzít kontrolu nad městem. Takže dobrý den, vážený pane starosto, přivádím k vám Valtickou chasu a přišli požádat o právo, abychom mohli započít naše již tradiční 20. hody. Také slibujeme, že dodržíme všechny tradice, také pouštíme domácí i přespolení. Vážená krojovaná Valtická chaso, vážení hodovní hosté, já vás všechny vítám na Valtických krojovaných hodech. Děkuji Valtické chase za jejich organizaci, přípravu a pořádání a tímto jí předávám hodové právo, právo pořádat hodovní průvat a hodovní zábavu. Uctěte domácí i přespolní, uctěte všech tradic a obyčejů, ať se vám všem hody líbí, ať se hody vydaří. Děkujem. Takže, čí jsou hody? Naše! Hodové právo platilo po celý víkend. Nedělní program začal v kostele, odkud se krojovaní odebrali zatančit do domova seniorů a slavnostní průvod pokračoval. Stěžejním bodem bylo večerní předání dívčího práva, kterým se odstartovala nedělní zábava. Každé hody má vždy na svědomí stárek a stárka. Ve Valticích máme takové páry rovnou dva. Jsme dva stárkové a dvě stárky. První jsem já a Venda Bystra a druhý stárek je Mira Lišovský s Leou Hejátkovou. To být stárkem znamená víceméně starat se o provoz tady toho celého, aby to všechno dobře fungovalo, aby lidé obsluhovali například muziku, rozdávali se sól a aby všechno fungovalo tak, jak má. A víceméně tady jakoby nějakým způsobem korigovat, kontrolovat. Je s tím hodně starostí? Není to úplně tak hrozné, ale někdy se to nakupí a je toho docela dost. Samozřejmě v tom stárci nejsou sami. Na přípravy hodů jsme se zeptali předsedy Valtické krojované společnosti Miroslava Lišovského. Takové přípravy třeba mě konkrétně zabírají už někdy od března, kdy začínám vyřizovat první povolení a první žádosti a tak dále, no ale jinak dá se říct, že tak týden 14 dní opravdu intenzivních příprav k těm hodům. A kdo třeba krojované chase pomáhá v té organizaci? Krojované chase pomáhá, jako je to hodně lidí, ale především teda město Valtice musím vyzdvihnout jako velkého spoluúčastníka tady této akce. No a potom kupa místních podniků a podnikatelů na Mátkově, Kinopolis ve Valticích, vinařství Buriánku z Lohovce, účetnictví paní Karlčíkové, Moravia Propek s prezidentským prazdrojem, tady ten stá na výčepy, že ano, a kupa dalších a dalších restaurací, podnikatelů, ale i fyzických osob, které jsou nám nakloněny, pomáhají nám. S radostí můžeme sledovat, že v krojované společnosti se objevuje stále více a více nových tváří. O kroje dokonce jeví slušný zájem taky generace současných teenagerů. Myslím si, že opravdu lidi, ty mladí lidi tady o to zájem mají a dobrovolně sami přichází, není potřeba nikoho nikam stahovat a lámat a přichází sami a je to hrozně fajn, že ten zájem tady jako narůstá. Jubilejní 20. krojované hody ve Valticích rozhodně nesklamaly. Není to ale jen víkend plný zábavy a hojnosti. Jedná se o součást kulturního dědictví a tradici, ve které rozhodně má smysl pokračovat. A jaký podle vás má význam tady to udržování folklorních tradic? Já si myslím, že ten význam je velký, protože folklor je jedno z velkých bohatství tady Jižní Moravy nebo Moravy vůbec.
a ve spojení s vínem, ve spojení tedy s kulturou vína, je to obzvlášť takové lákadlo pro turisty, kteří to vyhledávají a jezdí sem proto. Takže myslím si, že to má veliký význam. Dávám složitou otázku. Čí jsou hody? Naše! Pro RTV je Pepe Vališ.